Díváte se do tváří mladých lidí, kteří přijeli do Jihlavského domu kultury soutěžit v již 16. ročníku festivalu Mladá píseň. Letos 3 chlapci a 7 dívek z Čech a Slovenska to má, snad civilněji než bylo dosud zvykem, dokázat, zda naše populární hudba může čekat nové tváře, nové interpretační oživení. Zatím, podobně jako Pavel Habera z Brezna v naší ukázce, všichni uchazeči o zlatý jihlavský řetěz pilně zkoušejí. Jejich úsilí vyvrcholí v pátek a sobotu finálovým koncertem. Cenu hlavní si na 16. ročníku festivalu Mladá píseň v Jihlavě vyspívala 21-letá studentka z Dudinců Ingrid Kalmanová. Druhou cenu dělník z Aše Petr Sepeši, třetí Pavol Habera z Brezna.